kde je ten kníže? A nevím. To jste mě tady nečekali, co čertí si to pak tady děláte? Jak jste ukončili starý rok a začali jste ten nový 2024, co? Jsme to čertovsky oslavili. Oslavili, jo. Takže si je co dobrýho a... Dobrý. Jo, a já se musím pochlubit, kníže. Já to se pochlub. Ha, podívejte se, to je obrázek. Obrázek. A to není jen velký obrázek. Na tom obrázku jsem já, Vikulda a Žikája. Ano, to je obr brázek. A jaká Kája? To má nějaký bambule na hlavě? To je Kája, ta babuláčka, ta zlobivá, zlobivá Kája. Hnojky, hnojky. A ty to vůbec nesluší, ale podívejte mě, kouká jsem červenou sukňu, mám a mašli a moc mi to sluší. To jsi celá ty, se dá. Ale to jako není všechno. Jo, teda nepovíš. Podívejte čepa, to jsou úplně celá já. Jeeeee, podívej mám šepa. No teda ty, ale... No. Jsi parádní, teda. Řetěz máš tady. Taková ta palinka, jak se na ně oblíkají ty oblečky, ne? Tohle jsou. A mohla bych si nějaký pořídit na převlečení? Možná nějaký dostanej, ale ještě oblíkají. Tak ještě mám na cestu knížku, čertu knížku. Moudra, co čertí jí a čertí, že mají huňku. A co vy dva? Dostali jste něco? Já ne, šéfe. Tak je to možný. Co ty se tam chechtáš zádu? Já jsem dostal rýmu, no jo, a dostal jsem taky obrázek. No, oh, já to seš úplně celý ty, vyčas. Od koho to je? Od Ančičky. Ale, Aničky. Od Aničky. Teda, ale ta byla hodně chytrá, ta tě i zalaminovala. Čert nesnáší, odděláme s tebou, vole, jak potřebuje nějaký obrázek. To s tím musíme něco udělat, kníže. Co s tím uděláme, co s tím uděláme? A, už mě to napadlo. Založíme pekelnou poštu. Yeah! Ale nejen tak ledo jakou poštu. Tady u nás pěte jsou starý zákony. No? Musí to posílat dopisama. Ty obrázky. A ty děti vůbec ani dneska už neví, jak vypadá takový dopis. Já mám vzorek. Hele, ten dopis? No. To si tam musí napsat? Jo. Hledajte, se musí napsat, podívej. Vezmete známku, oblíznete, nalepíte a pošlete jednoduše. A musí to napsat taky tu adresu, že? Ale jako tohle, jo? Takže pekelná pošta, ano. Metkovy kopce 35, Lidsko v Čechách, no. A pak jsou tady ještě nějaký čísla, to nevím. To je PSČ. Co to je, to je nějaká zkratka? To znamená PSČ. Posílej zprávu čertu. Jasně, no a heslo, pošta pro čertebe. Ano, pošta pro čertebe, teda. Zasílejte, odesílejte, malý velcí tlustí, ten si nebojte se toho. A my se na vás budeme těšit a na viděnou. Jo, a chvíli čas, ozveme se zas. Jasně, nazdar!